A co? YouTuberzy roku, fakt. Ukaž. Aničko, běž se, ne, ty to nevidíš. Ježíš, to je hrozné. To je jak zase na ten Halloween. Pamatuješ? Ne. Ať jo. Já si myslím, že mě tam stíníš. Jo, hodně, když jsem vole za tebou, viď? Ale... No tak, ale to si... Co? Jsme jak na Halloween. Takhle já vám to budu držet, můžete začít. Tady jsem. Fuck this shit, I'm out. Co ty jsi říct mojí ségry Slohovku? O čem? O Karibiku. Ze začátku, když jsem ho uviděla, jsem se ho nejdřív mega lekla. No po tobě. Ty jsi mega lekla? Napsala do Slohovky. Jsem se mega lekla. A co tvoje HIV? Co tvoje HIV, Kubo? No, dobrý, ne? Viděl jsi to video? Ne. Ještě prodloužit jeho život. Pokud by se věru proplnul světavý AIDS. A to je také... Takové, mně se nelíbí, že on je tam moc vidět a já ne. Tak čeň. Jak vidět? Já tam jsem vidět. No, vidět do kouta. Ale já mám radši tuhle půlku. Ne, jako vidí do kouta. Já ti udělám lepší než on, vidíš. Ale já to se to stejně odlíčím. Ach jo. Ne, měla bys to video nazvat příprava na rande. Jo. Skrok číslo rande, jedna puka pro jednoho, druhá puka pro druhýho. Šokuj se trochu k němu. Vidíš, on tam je hodně vidět. Ahoj všichni a vítejte u mého dalšího videa. Dneska tady mám Adama. Víček si ti řekl prvního. Čau všichni, já jsem to je podle abecedy. Kubu, tohle ještě video vymyslel Kuba. Musíme mu dát za to veškerý kredit. Prostě bude jeden malovat jednu půlku obličeje a ten druhý bude malovat druhou půlku obličeje. Ale můžeme to vzít jako takovou přípravu na rande. Komu víc věříš? Kubovi. O, můj bože. No i když, jak jste tady minule byl, kámo, a říkal, co to je? Jsem viděl vojsovr, no. Tak ale... No ne, ještě potom jsme tu jednou byli a ty... No, ale tohle to znám moc dobře, tohle to je Jeffree Star. Jo. Každopádně. Pojďme začít. Takže, kde máš krém? Já ten už mám, krém jsem si už... Oh my god. Co ty tam štracháš? Jde na vzájemu, já mám tady krtáček. To je na obočí? Na co se to dává? Že pak už začínáme, jo? Už jsme začali. Ne, pojďme skončit. O můj bože, já tady v tom videu vlastně nemusím vůbec nic dělat, to je skvělý. Hele, tady to je moje asi čtvrtý video, co se týče make-upu, protože vždycky, buď jsem dělal tobě make-up. Nebo já tobě. Nebo ty mě, nebo pak jsem dělal znova tobě make-up. Ano, pak se kře jsem dělal make-up. Hele, já už se teď to říkám, jsem profesionál, já můžu začít za 10 minut a pojď. No jasně. Já jsem mi právě moc povedla. Kámo, proč mám ten highlighter tam, kde má být ten contouring? No. Já nemůžu už. Kámo, ale kde máš foundation nějaký? Jo, tenhle ten jo. Takový drahý značkový na nás budeš plýtvat. To radši ne, to si vyplýtvejte, tady to je jiný odstín, ale je to stejný. To se dává, že jo, na to, to je báze pod to, ne? To je takové jemné. Že jo? No, já nepotřebuji báze. No, takže co teďka? Řasenku? Mářičky. WTF? No tak to je minus 10 bodů, ty jsi zašpinil. Tak to děláš špatně, to děláš... Kuba, tak něco dělej! Ale já nemám, on mi všechno sebral. Nemusíš mít houbičku. Hele, na co to je? To se dává potočit. Help me! Help me! Nelíbej se. Kámo, jako to... Takhle se to nedělá ani na Fashion Weeku, nemůžeš... Zlatá pětka, ty vole, ta držela. Ty nemusíš používat Beauty Blender. A já chci, ono to je pak lepší, víš? Jo, co myslíš, že tohle je dobrý? No, tak na vlasy to děláš, to se škola. Tady už jsi hezká a tam furt hnusná. Tam už máš. Každý si zaslouží svůj kredit vole na vlastních sociálních sítích a ne na cizích. Oh yeah, sounds good. A já jsem Adama. Chceš to vypadat, kdyby měl monokl. Ty jsi řekl, kámo, že si dáš stín pod oko. Jo, ty jsi to řekl taky. No to jsou taky ty kouřový. Pozor, do vnitřního koutku pak přisvětlej. Ježiš, promiň. Jak kopíruje, vole, nečum. Kouká se na svoji půlku. A já nemůžu tady, já nevím, který štětec na co patří. Mě to svědí ten obličej. Z čeho? Tady na téhle tvojí straně. Na mojí straně. Jako mě by došlo, že tady tím... Co? Štětce nebudu dělat, vole, pudr. Tak kdyby si tímhle chtěl vymalovat kuchyň, vole. Ano, se... Kuby, ty tak jako mě lehtáš tím. Co a co, jako?
si připadám jak ty vole plátno, aby takový ty děti, nahoru, co neumí kreslit, na té výtvarce vždycky. Je to na zemi? Je to na tom koberci? No, trochu. A to řekni, že udělal, to řekni, že to udělal králík. Hej, víš, víte, v čem jsem mega dobrý? V konturách. Brr. Už od minulého videa, takže... Aha, prostřih. No, proč mám ten highlighter tam, kde má být ten konturing? No. Popper. Mega. Gratuluju, právě jsem použil ještě ten highlighter, ty vole, na konturing. Tak to mám. Ježiš, to je hrozný. Počkej, ještě to tady obtáhnu. No tak já vím, co budu dělat tady s tou. Čo bylo? To se tak jako poškrábalo obočí. No já si myslím, že tam ještě něco je, víš. Tak zavři oči. Tak jsi to chtěl vytřít do obočí. Já nevím, jak se to dělá vlastně. Ať ty tam rejdíš jak hokej kapolet. Je to mám takové lehké, decentní se mnou, ty jsi jako popelka na můj půlce. No mám to mega dobrý, já to mám lepší. No nemáš. No mám. Já nevím, jestli se dává něco pod to. No, tak. Kam tím rejdí, že vůbec ty... To je hrozný, teď co jsi to udělal. Ty jsi to domrdal. No to docela jo, no nebylo. Ty to má úplně nadrobený, tam všude, podívej se tady na to stranu. Drž hubu. No, vezmeš jako vysavač a vysavíš. Nebo jako slo. Zavři. Já se nemůžu přestat vynadívat na to, jak ta tvoje půlka, teda moje půlka, tě tak sluší. A dáme do prčic, jak to... Zavři. Tam doluješ tyhle zlato v tom stínu nebo... Opa, to tam rozrejpal, ty jo. Ale to dělá pokaždé. Zavři. Jo. Ty bys nemohl být holka, Adame. Můžeš tím stejným štětcem, kterou si dal černou barvu, tam je pod to oko. A jakože to utřít. To neutřeš. Neutřel. Ani tou druhou stranu to neutřeš. Neutřel. Neděláš konturing stínem na oči, že ne? Ne. Já se nevím, jak to mám sfouknout, tak jsem na tebe fouknul. Help me! Kaž mi to. Kaž se na ní. Ježí Kriste. Well. Anička je naštvaná. Jakou máš náladu od jedničky, od jedničky do desítky? Minus 20! A dává se něco na ucho? Ty vole! Já nevím, proč jsem si žála pod oko, je to tmavá. Není. Ty děláš halloweenský líčení. A teďka potřebuju tě nějakým způsobem udělat z disco kvůli sebe. Já chci znova začít. Restart! Ty jsi tak oškrovatý. Já bych použil tohle, ale nemím to otevřít. Ne, já jsem jí fakt udělal oškrov a strašně mě to štve. Nekoukej, kam to dává. Ty jsi byla tak hezká. Basically my life. Kamu, chceš něco rozjasnit ten pupínek, nebo jako co? Máš nějakou růžovou? No, takže nejdřív musím udělat. Ty jsi, tak ty jsi to úplně pokazila. No, jo, tady to tvoje. To ujelo. Adame. A já jsem se začátku si říkal, že jo, budu to mít lepší než on. Hotovo? Počkej, já nevím, ještě se něco dává. Tak jo, jsi připravená na odhalení. Tak, tak já ti to trošku. 3, 2, 1, teď. To je ale dobrý halloweenský líčení. Ještě jo. No, dobrý, co? Stín si udělal fakt hezky, ale ty jsi tady taky začal dělat hezky. Jo, mega, mega hezky. A pak jsem to posral tady tou červenou vezmu. Ta rotinka je co, jako? Mě ujelo jak. Víš, jak vypadám jak ten clowns it? No, tak to by bylo pro dnešní video všechno. Kluci předvedli svůj make-upový talent, ani jeden asi neuspěl. A počkat, kolik tobě dávám bodů? Tak. Jo, no. Kolik mi na to, že procent. To fakt jako neumíš. Tak, já nikdy jsem nedělal make-up, dělám to poprvé. Tak 7 z 10. Jenom 7? Vždyť takhle můžeš jít na ulici. S mojí půlkou můžeš jít na ulici. Ale Áďo, ty jsi teda zklamal. A teď je neděle večer, můžeš jít takhle na ulici s tím mým. Jeden za tu, za ten tohle, že tam byl potenciál, ale... Potenciál zabil. Je tam moje hezčí. To je nejlepší strana. Ty jsi měl ještě výhodu. Jo. Ještě jsi měl výhodu. Nic, tak doufám, že se vám video líbilo. Dejte nás na první místo v trendech. Ať je tam zase někdo jiný než Adam, tak tam můžu být teď zase já. Mějte se krásně a čus. Víš, že se asi. Radši ne. Jo, pojď. Čau. Bye bye.